Čus lidi, tady Míša, dneska jsem tady s mým kamarádem Pepou. Nazdar. A on ochutná poprvé Mountain Dew. Já jsem ho kam měl několikrát a mě kamu hrozně chutná, tak pojď ochutnat. Kamo, tak řekni svůj názor. Dávám tomu 11 z 10. Je to fakt dobrý. Já jsem si myslel, že to bude chutnat tak Sprite. OK. Dobrý ocenění. Nevěď. Já jsem strašně moc pil Fantu, to mi chutnalo nejvíc ze všech. A kam, tady to je lepší jak kamu Fanta, jakože bez srandy. Tak jo, to bylo asi lidi pro to video. Tohle bylo všechno a my si teď dáme domů. Počkejte, my ochutnáme Induru ze Sprite. Ne, my ochutnáme Domuty. Ale chci tím videu. Čau. Čau, čau, čau. Čau, čau.